Mimoňský triatlon pokořil rekord závodníků. Osmý ročník mimoňského triatlonu přilákal na start rekordní počet účastníků, kteří k nám přijeli i z dalekých krajin. Přes 100 závodníků vyběhlo ze startovní čáry na mimoňském koupališti a ten nejrychlejší se vrátil zpět za pouhých 52 minut. Tímto nejen výherci, ale všem zúčastněným gratulujeme k jejich výkonům. Osmý ročník mimoňského triatlonu je v plném proudu. Co máme za sebou, co nás čeká? Tak máme za sebou dopolední duatlonové a triatlonové závody dětí a mládeže a za zhruba 40 minut odstartuje závod dospělých. Kolik se přihlásilo letos dětí a jak byly šikovné? Tak šikovní byli všichni, dokončili všichni, bylo to fajn, dětí bylo kolem 70, 80, nemám to přesně teď, to z hlavy nevím. Ahoj, jak se jmenuješ? Martin Tichý. Martine, jel jsi to poprvé dneska tady u nás v Mimoni, nebo už jsi měl nějakou zkušenost? Už jsem byl tady víckrát. A pokolikáté jsi na prvním místě? Nevíš. Jak se ti dneska jelo? Dobře. U mikrofonu máme Tomáše Slavatu, který je takovým velkým jménem celého mimoňského triatlonu a osobností tohoto závodu. To znamená, jakou máte funkci dnes? No, dneska mám funkci takovou, že tady zajišťujeme úplně komplet celý zázemí, od stanů po oblouk, depo, vlastně všechno, půjčujeme i bezplatně kola dětem. Vlastně převezl jsem sem komplet svoje vybavení, abych mohl podpořit nejenom svojí osobností, ale hlavně i materiálem, aby ten závod mohl být hezký a Vašek tady mohl zase už vlastně 8. rokem udělat krásný závod. Tady máme bronzové místo v triatlonu. Tak pokolikáte se účastníš mimoňského triatlonu a pokolikáte se takhle krásně umístila? Tak já jsem tady po několikáté a takhle dobře jsem se umístila taky už po několikáté. Koukám, že máš tričko hornetlonu, takže jsi asi zdatná závodnice, to znamená nějaké profi triatlonové závody. Ne, zase tak profi nejsem, takže... Trénovala jsi na náš závod? Ano, trénovala jsem. Trénovala jsem hlavně plavání a kolo. No, taky trochu běh, ale to je to nejhorší právě, tak nic moc. Tak ty jsi byla tady ségru podpořit jako divačka. Nechystáš se příští rok být účastním? Já jsem letu závodila v těch nejkratších triatlonech, protože začínám. Příští rok bych ráda už... Takhle ty klasické vzdálenosti závodila. Co se týče závodu hlavního pro dospělé, už tam víme účast nebo ještě je otevřená registrace? Tak registrace se v tuto chvíli uzavírá, taky to přesně nevím, ale asi letos bude rekord v počtu závodníků na mimoňském triatlonu. Asi překonáme 100 letos. Pánové, odkud jste k nám přijeli a pokolikáte se mimoňského triatlonu účastníte? Já jsem přijel z Liberce, účastním se poprvé, zkušenosti úplně minimální. Stejná otázka pro Soka. Tak já jsem přijel z Prahy a účastním se podruhý. Máte tady mezi sebou nějakou konkurenci, vnímáte ji, když se takhle rozhlédneme? Já jdu na nějaký svůj čas, ten neprozradím a doufám, že ho pokořím. Já mám taky svůj čas, konkurenci jako nějak nevnímám, hlavně bojuju sám za sebou, si myslím. A rád bych byl tak o 3 minuty lepší jak minulý rok, tak uvidíme. No. Jaký byl váš loňský čas? Jsem měl 1.18.12, myslím. No. Trénoval jste? Jako moc jsem tomu nedal, protože se mi narodilo dítě, takže nebylo tolik času, ale jako na kole jezdím, chodím běhat, moc neplavu, tak uvidíme. No. Pověz nám jenom základní údaje, kudy se poběží, poplave, pojede kolo. Plaveme v koupališti, tady děláme takové okruhy, všichni se diví, jak tady zvládneme 500 metrů, ale jde to. Vybíhá se dvakrát z vody, tak jsou to takové okruhy. Stejně tak jsou okruhy v cyklistické části a běžecké. Dva okruhy v cyklistické části, směr Srdní potok Vranov a v běhu je to označeno v Zámeckém parku. Odkud jste k nám přijel na mimoňský triatlon? Z Prahy. Účastníte se poprvé nebo již po několikáté? Po druhé, oni jsem byl poprvé. Trénoval jste? Trošku trénuju, no. Co je pro vás taková nejtěžší disciplína?
No tak dvě, plavání a kolo. Takže tam byl důkladný trénink, předpokládám. No snaha byla, ale jestli byl důkladný, to nevím. Jaký byl váš loňský čas? Troufáte ho i letos překonat? To samozřejmě chci, snad jsem trošku lepší letos, ale včas se nepamatuju z hlavy, nepovím, nevím. Jak bys ohodnotil počasí? Přeje vám letos krásně? No, výborný, výborný to je. No, perfektní. Já už vidím, že jsi připraven na start. Trénoval jsi jako ředitel? No, moc ne, ale dám do toho všechno. U mikrofonu máme ženskou účastnici mimoňského triatlonu. Odkud jste k nám přijela? Já jsem přijela z Prahy za vámi se podívat. Poprvé se účastníte letošního závodu. Je to můj první triatlon, mimoňský, a vlastně úplně celkově triatlon, takže se zvědavá, jak to bude všechno vypadat. Jaká jsou vaše očekávání od dneška? No samozřejmě ty nejlepší, že si to hlavně užijeme a vyzkoušíme, jak dlouho to všechno potrvá, jaká bude trasa, počasí máme krásné, takže na koupání to bude super. Co je vaše taková nejsilnější disciplína, v čem si opravdu věříte? No, určitě běh to bude a kolo. To bude na pohodu a plavání, to uvidíme. Tam se krásně slažíte. Přesně, tam se osvěžíme, přesně tak. Čekáte jaké výsledky? Jaký si myslíte, že bude váš čas? Tak největší úspěch bude, když to dokončím ve zdraví a užijeme si to a bude veselo.